Tamhle je dost, ale tady prostě tam směl ty vole nadchladit. Ne, nesmíš, ne. Ty vole, to je jen tak. Pokud to je docela... No jo, to... Dá to, ale... To je už jedou na hraně. Ale ne, teď oni mají vole sání, vole. Nevím, ale je to moc, už je to moc i na tohle. Co vy, holky, pojďte! Já mám telefon, ty vole, tak snad. Už jsem neměl teď, jak se... Čuráku zasranej! Nebyle!